Co to pokec zase uvařil? Blížil jsem se k streamerovi domů a dal mu 10 000 korun donate. Co to zase je? Za mnou je Simonův dům a právě jako začínající streamer streamuje a rozhodl jsem se, že mu dám donate 10 000 korun. No ale má to být překvapení. Takže se tam teďka tajně vplížíme. Simon totiž teďka nestreamuje sám, ale Kuba se s ním domluvil, že dneska budou streamovat spolu. Simon o ničem neví, ale Kuba bude se mnou spolupracovat, aby se nám podařilo Simona překvapit. No a každou chvilku by měl přijít a otevřít mi dveře dovnitř. Tak asi pro ně nějaký dřevo, ať máme. Když jsem dá břízu, kámo, to je nejhorší dřevo. Bříze je to nejlepší dřevo. Myslím, že tě budu se naučit rád Minecraft, Simona. To krakíš tvojí mámu. Nic se dělá Pavla, hele. No. Nějaký kouzelný příkaz. Ajajaj. Jaký dáme, tyhle, ne? Vypadáme jak nějací neandrtálci. Podcast jak připadám. Vidíte, že to napsaný 100 kusů po 100 korunách, což je dohromady 10 000 korun, takže to opravit tenhle balík je 10 000 korun. Hej, Simone, já jdu na záchod, jo, jsem zpátky. Já hnedka se vrát. Je balíček. Tak já mám pocit, že Kuba už mi balíček. To bylo zajímavý, když jsme byli třeba v Indonésii, tak tam, když máš 10 000 korun v hotovosti v jejich měně, tak to reálně vypadá, kdybys byl prostě miliardář, to je třeba, prostě to je třeba takový balík peněz. Jde otevřít, už běží. Pak zajímavý vidět, že když se vezmeš, jak vypadá třeba 10 000 korun v dolarech, tak ti pak dojde, že to není moc banku. Kubo, jsi tady, jo? Kam máš klíče, že jo? Jo, mám. Tak to tam čekám, prosím. Čau, díky. Jo, jestli mu to nahoře streamu, tak pozor, musí být fakt potichu, kámo. Já tam vidím v tom okně, ok, nesmí se všude. Tvůj krupač držím rukou, jako pura. Minecraftu za tebou. Přidám sluchátka, aby jsem tu hru i slyšel dokonce, když tady není Kuba. Já se zkusím co nejrychleji dostat dovnitř, protože tady na zahradě by se mě mohl všimnout, ale já zahradu vypadá celkem zajímavě, takže možná se tady ještě... Jako vypadá zajímavě, no i když jako je pravda, že ty pneumatiky tady zajímavý minimálně jsou. Je trošku porazený. Já ale musím mít počkej, kam, počkej. Já jsem řekl, že jdu na záchod. Ok, hele, tady máš mikrofon. A jo, nahrává. Simonovi řekni, že to je na zkvalitnění zvuku na streamu, jo? Dobře, mám to. Tak já jdu. Čau. To není moc dobrá výmluva, já jako zkvalitnění zvuku na streamu, to bude moc věřit, když to nemá nějak připojený k sobě do počítače. Čau. A teďka diamanty, ale kde je najít? Já mám řešení. Kimot. Diamonds. Pár diamantů pro lepší. A když počkej, proč mi dával mikrofon, když tam stejně má mikrofon na streamu? Při štěstí dějída. Vy máte v kuchyni pneumatiky, legendární Zdeněk Polerajch hláška. Diamanty. Já mám největší farmu. Jsem zpátky. Dár. Arc. Co máš na krku? Tohle? No. To je mikrofon, aby mě líbilo slyšet. To je přes Bluetooth připojený. To nemusím nějak připojovat já? Ono jsem připojený, jsou tam s tím připojuje. Automaticky? Ano. Aha, novinky. Za mých mladých let. Když jen tak půjdu po téhle zahradě, tak je hrozně... Nebudu říkat, že jsem přesvědčený. Je velká šance, že se mě za tu chvíli všimnou. Proto jsem si tady našel několik checkpointů. Kam rychle zkusím. Jsi pozastavil nad tím, že není live na tom Twitchi. Fakt? Ano jo. To mi vůbec nedošlo. Ale je ne, nebo... Tak má, ale má tady pořád kategorii hry a kategorii hry nemáš v záznamu. Ne, když máš vlastně, pokud by hrál jenom ten Minecraft. To je pravda. Pro porovnání, když tady dám to. Jako je pravda, je to i v offline chatu. Jo, no ono je pravda vlastně, že i když máš 0 lidí na streamu, tak pořád tam máš alespoň jako toho panáčka, u kterého je napsanýho 0 a hlavně máš u svého jména, takhle jako live. To je docela susy. Minimálně susy, že ten stream nestreamuje. Toho jsem si pro ně vůbec nevšiml. Bo nepozastavil se nad tím. Jsem zpátky. Dár. Arc. Co máš na krku? Tohle? No. To je mikrofon, aby mě líbilo slyšet. To je přes Bluetooth připojený. To nemusím nějak připojovat já? Ono jsem připojený, jsou tam s tím připojuje. Automaticky? Ano. Aha, novinky. Za mých mladých let. Když jen tak půjdu po téhle zahradě, tak je hrozně velká šance, že se mě za tu chvíli všimnou. Proto jsem si tady našel několik checkpointů, kam rychle zkusíme přeběhnout, aniž by se mi všimnul. Okay, první, vidím tam ty stromky, kam teďka zkusíme rychle přeběhnout. Mám už nějaký progres, nebo? Jasně, dívej. Jo, koukám, no, máš diamond hole. Tři. Budeš tři. Co jinýho, chci dělat z diamantů, který jsem našel poctivě. Jo, ale vesnice, byš do vesnice. No, já jsem ji viděl právě. Jo, tam, co hory řípu. Aha, tak chtěl by to jídlo, hele, sehnat. No právě, proto tam jdu. Jo. Ok, prosím, ať se mě nevšimne, protože jsem mu vzal ještě jeden dárek, kromě 10. A tady si překvapuje, že proč, kdy, že bys mohl být live, ale nahrávat si to, jak ten stream prostě vypadá, nebo jako takhle, pochopil bych, že třeba by reálně v tu dobu byli živě, nebo live, reálně by streamovali, ale pokec by chtěl, aby tam prostě byl ten Twitch overlay, ale neměl to nahraný během toho, co streamovali, tak se to nahrával ze záznamu, aby tam šlo vidět něco z toho Twitche, jako dokázal bych pochopit, že by zatím mohl být takovýhle myšlenkový pochod, ale zase prostě si zapneš nahrávání toho streamu někde u sebe doma. Vy
jednoduché řešení. 1000 korun. A tím je nový kousek do Pockets merch kolekce, který se extrémně povedl. A pokud ho chcete vidět, tak se počkejte na konec videa. Na jeho profilu není žádný záznam. Ono můžeš mít na Twitchi vyplý záznamy, jo, na Twitchi můžeš mít vyplý ukládání záznamu, nebo minimálně ty záznamy zůstanou neveřejný, dokud je ty sám nezveřejníš. A u spoustu kanálů to je zaplý automaticky, já to třeba tak zaplímám a v životě jsem to nezapínal, jo, protože samo od sebe se mi dalo, že moje záznamy jsou neveřejný do té doby, dokud je sám nezveřejním, takže to, že tam žádný video není, tak bych nutně neřekl, že znamená, že to svojí povolení. Právodně to přeběhnout. Což ale jako i to, že ten stream není živě, tak říkám, by mohlo být to, že prostě si Pockets nenahrával ten stream během toho, co byl živě, tak si to nahrál alespoň potom z toho záznamu, aby lidi chápali, že to je na tom Twitchi. Rychle. Což není to nejlepší řešení, ale hele, mě to minimálně ze začátku nějak ani netrklo. Okay, tady jsme zase schovaní za listím. Ale vesnice, zkus to proloučit trochu. Tam vidím kupy sláma. No, kvůli tomu jsem kraftil motiku. Dívej, jak to půjde teďka jednoduše. Koukám. No jo. Fakt, že jo? Všechny tři na to potřebuješ, ale. A fakt si vykraftil? Poctivě. Dobře. To je divný, já jsem to jako byl i advanced. Aha, pěkně. Poctivě, špačák. Jsi mi našel. Na povrchu. Země. Počkej, na povrchu, co? Země. Jo, udávalo smysl. Další částka, mi se chtěl schovat před Simonem, je tady tahle ta bouda, protože tam... Je to fake, jenom pocket zesynchronizoval relativně. Relativně. No jak říkám, já chápu, proč to tam je. Jako, neřekl bych, že jenom kvůli tady tomuhle to nutně musí znamenat, že to je fake. To potom je dobře skryt. První mi to přišlo zvláštní, ale čím víc nad tím přemýšlím, tak jako dává mi to smysl, proč to tam je. Takže jdeme tam přeběhnout. Kámo, pěšíme. Okay, rychle. Jo, kámo, jsem tady. Okay, a Simon je fakt extrémní kousek ode mě. No, aby si tenhle obrovský donate zasloužil, tak si myslím, že bychom ho v tomhle videu ještě mohli pořádně vytrolit. Mám na něj připravený několik pranků, které budou fakt dobrý, si myslím. Že než půjdeme dál, tak chci ale otestovat tady jeho studnu a neříkej mi, že tohle ještě funguje. Asi mi to nefachá. Pečí, ono zapadá slunko, to by... Musíme získat postel legálně. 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 Napiš tam BD jako postel. Já bych chtěl růžovou. Ne, to není ono. Ne? Tohle, to je ono, tady to vedle. To je podobný, ale. No, možná tak jako název, prvního třeba písmenama. Tohle vem. Má tam, že poslední vysílání bylo 14. dubna. No, tak to by dávalo smysl. Jako trvá chvilku, než to vydáš, takže to je jako v klidu. Vem jí. Jinou obětu, jak počkej. Tak. Je, to máme postelí, legálně získaný. Tady jsou dveře, ty nám Kuba klidně otevře, ale protože my Simona v tomhle videu chceme co nejvíc vyprankovat, takže já mu teďka napíšu na jeho stream, že jsem na jeho zahradě a schválně mě zajímá jeho reakce. Půjdu se schovat do tohohle domečku. Jakoby nic extra tenhle domeček není, ale na takovou schovku na chvilku to asi bude muset stačit, že? Já bych postavil ten barák, co ty na to? Co myslíš, že dělám? No jo, posteli není nikdy dost, to jsi pozvěl nějakou ženu. Proto mám tři. Postele. Já myslím, že ženy. Mě opustila kvůli tomu, že hraju moc Minecraftu, prý. Aha, to je dobrý. Kolik mě říkal, že to nezlepší. Jo, dobrý, já si myslím, že barače máme hotovej. Tak mám tady telefon a teďka můžu napsat na stream. Reálně teďka vidím, jak tam streamujou, kámo. Já mám mu teďka napsat, ahoj, jsem na tvé zahradě, skoro něco na to řekne. Jsem na tvé zahradě. Už to přečetli. Jsem na tvé. On si kouká z okna, kámo. To píše pokec? Co by tady dělal? Ne. Co by tady dělal? Kuba reálně ví, že tady jsem, jenom dělá, že to neví. Nevěřím. Se podívat. Hrej dál, tahej. Jo, jdu hrát dál. Jo, tak tam mi píše, jako když tam píše do chatu, tak to bude to. Si myslím, že bude normálně nahraný live. No, zkusit tady. Akorát tam dal prostě záznam. Je natočit, kámo. Počkej, já mu dám neomezený zdroj vody. Tak jo, lidi, já si tady položím kameru a jdu se schovat, protože jinak by si mě všiml. Takže takhle si dám kameru. Tak lidi, já si jdu schovat, protože si mu už chvilku vyleze. Tak. Je tam někdo? Ne, zahrada je větší, jo, ale... Myslím, že tady nikdo není. No, asi ne, no. Zkusím jednu věc, jo. Jakou? Pokud jsi tady, vidíš, nikdo. Protože kdyby tady byl, tak odpoví, ne? Teoreticky asi jo. Tak pojď dovnitř, pojď hrát znova. Hrozný tyhle lidi. Pokud tady reálně je, jo, ale... Pšt, nesmím nic říct Simonovi. On to má se mnou domluvený, ale Simon o ničem neví. To byl podle mě dobrý prank. Já už teďka napíšu Kubovi, aby mi šel otevřít dveře dovnitř, protože mu už jdeme dát ten donate. Ale udělal jsem ti neomezený zdroj vody, Simona. Je tady hned za tvým barákem. Jo, dívej, já ti to přinázorně předvedu. Nabereme vodu, jo? Vidíš, a ty furt máme mezi ně vody. To úplně nefunguje, ale funguje. Minecraftu, jo. Právě jsem napsal Kubovi, aby šel dolů mi otevřít, takže dále teďka jsme zdůvěděli udělat finální zdroje. Run přes tu zahradu, už jsme se dostali ke dveřím a jsme finálně uvnitř, ok, jdeme na to. Jsem nevrzený postičně, já jdu na záchod. Znovu, běž. Pak hodně špatná prostata, co? No, já vím. Tak mladý a tak špatná prostata. Bohužel. Já pravím problém světa s jídlem. Bohužel v reálii, že to nedokážu. Tak Kuba. Čus. Jsme vevnitř. Pojď, uslyš. Ok, tohle to bude fakt dobrý prank, ok, jsou tam se poté. Tudu. Yes. Barm. Je pokud.
nic nejma, že jde právě. Průměrný Minecraft stream. Udělá nějaký prank s tím. Okej, okej. No, tebe, když mu bude chodit nahoře, tak ty to tady dole slyšíš. Takže seš tak půjde schovat. Ale i když chodíš tady dole, tak my tě můžeme slyšet. Hej Simone, no. Víš co by bylo cool? Co? Kdyby nám třeba někdo poslal nějaký donate kámo nebo tak. To můžou. No, to máš zaplý, jsme to přece zprovozňovali před streamem. Jo. No. Kdo nepošle donate, dostane ban. To je business. To je real? Chat. Proč ale nikdo neposlal do nej? Co? Jdeme rovnou na první věc. Simon, tady má reprák, který jsem dostal za KitKat spolupráce. Já jsem jich dostal víc, takže jeden z nich jsem mu dal. No, ale teďka bychom ho mohli využít k tomu, že ho zapnu. OK, už se zapnul. A já se teďka půjdu schovat, ale na reprák mu pustím skibidi toilet. To si myslím, že ho totálně vytrolí, takže jdeme tam teďka pustit. A já se půjdu schovat sem do koupelny. Tam už slyším věci. Všem, že někdo je v baráku. No. To budu ti dochovat. To bylo docela na ní. Mě bylo řečeno, že jako to místo je, jak to říct slušně. Asi teda, no. Já nevím, teda jak je daleko od něj, ale na to, že se pokec skrývá, tak mluví docela hlasitě. Bylo to levný. Na kolik? 4 melouny, 7 velbloudů. Už to hraje. Okej, jdu to dát naplno. Jinak... Proč ani v tomhle videu nevyhnu tomu zas***nímu záchodu? Co to je, sakra? Kámo, pojď se tam podívat. Ty jsi nechal zaprej reprák? Asi omylem, jo. Že jsi to pustil ty, přiznej se. Jo, já. Telefon se mi nedržel v ruce. Kámo, já se bude vyšlím tady najdou, možná už tohle bude konec vydák. Je to můj reprák. Můžeš mi říct, už tady tak jako hraje reprák, jen tak sám od sebe? Já jsem ti říkal, tenhle dům je trochu prokletej, jo. To je podle mě tím tvým tento nonsos tady přitáhl Bluetooth. Dobrý den, má se nahoru jako... Tak teďka se mi podařilo extrémně dobře vyprankovat. Ty tady bys se prankuješ, kámo, prostě. Mu nepřišla zvláštní ta kamera, kterou držel v ruce, když ho natáčel. Jo, určitě. No, je to jasný. Je to venku, no. Tak proto si chtěl streamovat najednou. Chtěl jsem ty views, to nefungovalo. Slyšíš ty kroky, kámo? Jo, protože tomhle baráku je něco hodně špatně. Je to trochu víc. Tenhle prank se extrémně dobře povedl. Pojďme se podívat na další věc a tou je Simonova kuchyň. Simon mi totiž říkal, že má fakt specifické věci v ledničce. Jo, ona se otvírá takhle. Kámo, myslím si, že by se ty ledničky mohl koupit. Přiznám si, že jediný, co máš v lednici, je teploměr a fizzy drinky. Dobře, jedna kola. To je život. Víc věcí než prostě fizzy drinky a nějaká smetana. On mi říkal, že tady doma se vůbec nic nevaří a že se jídlo buď objednává, anebo mu vaří někdo jiný, takže to se extrémně má. Jediný, co má v ledničce, jsou prostě fizzy drinky, kámo. Já jsem si tady tenhle, protože tenhle je nová příchuť fizzy drinku. Fizzy drink Ultra Boris. No a pojďme si teďka tu příchuť ochutnat. Ještě, jsem dlužil bance teďka. Kolik? 300 korun? Jo, já jsem zapomněl, že mám účet u nich. Já jsem byl překvapený, vem si, že ti zavolá banka. Jo, dlužíš nám 300 a já. 300? To teda ne. A oni, že máš nás účet. Ty byl založený. 2014. To mě bylo 10 let, to jsem nebyl já, ale musel jsem to zaplatit. Ultra Boris má zelenou barvu. Ne, to ten stejný dům, kam zloděj schoval kolo, když mu ukradl. To nevím, to by, kdyby jsi mi poslal nějaký screenshoty, který to porovnávají, tak jsem byl podíval, ale takhle z hlavy fakt nevím. Pokud byste se někdo ptali, voní to jak energiťák. Chutná to jak energiťák, ale tohle má jenom příchuť energiťáku, ale v realitě v tom kofeji není. Upřímně mi to přijde jako hodně cool nápad. Je to hrozně dobrý. Tady mají, hele, bočoruje. No jo. Tribut, zaplaťte. Hele, jenom abych jako na rovinu řekl. I kdyby ty videa byly fake, nějak mi to jako nevadí, jo? Prostě content jako content, hlavní je, že prostě ten divák je zabavený, to reálně je to jako na čem záleží. Horší je, když ten content je fake, přitom dělá, že to je skutečný, doufá, že ty lidi budou taky věřit, že to je skutečný a akorát se tím hrozně zavíráš dveře do budoucna, že kdybys chtěl dělat nějaký serióznější content, který jako reálnej bude, tak lidi se na to okamžitě půjdou dívat jako s tím předsudkem, že to je fake, protože předešlý videa fake byly. Takže jako můžeš tím uškodit maximálně sám sobě. Jinak jako s tím contentem je jako, i kdyby ty videa byly fake, tak já s tím jako problém přímo nemám, jo. To jediný, koho ti můžeš uškodit, jsi ty sám sobě, no. Mrkev. V té vodě to spadlo všechno. Proč kombinujou farmy, to se nedělá. No, to je hřích. Je, oni chce uplatit, to teda ne. No jo. Jo, Simon streamuje nahoře, takže pojďme už konečně po schodech nahoru, jdeme mu to předat, ale... Ještě ho čeká finální prank. Tak jo, musíme po těch schodech hlavně potichu, aby si ničeho nevšiml. Jdeme. Na takovou ohradu, aby se nespadl někdo, když je oplej v noci. Tak jo. Minecraft nás přestal bavit. Jdem se bavit. Dobrý? Nedělají se tyhle ty ohrádky většinou třeba na to, když máš doma psa nebo něco takového, aby ten pes tam nechodil. Já nevím, nám pes nikdy moc neběhal doma většinou po zahradě, ale jo, by to tak napadlo. Jinak neděle, zítra pondělí, takže zítra do školy, Simone, co ty na to říkáš? Ne, chodím do školy. Aha. Já jsem maturitní ročník totiž. Aha, tak já jdu jediný do školy, no. Já už v podstatě nemusím. Jako měl by sem, ale ono to nevadí. Tak oni jsou tady za těmhle záclonama. Já se teďka půjdu schovat do téhle skříně. Řeknu mu, že jsem
To není ten barák, protože u toho kola tam byl zničený plot a random barák. Mě to taky nepřeje podobný, nebo takhle, už si to moc nepamatuju, ale... U baráku, schválně se mě najde, kámo, jdu se schovat. Jsme ve skříni. Co ti duchové? A jsem tady zase zpátky, vytáhni kříž a knihu. My vymítíme, vykuřovadlem, vykouříme. Mám tady telefon, tu mu napsat. Simone, jsem s ním domě. Co by dělal mém domě, nebyl na zahradě. A i tak bych to radši šel zkontrolovat, hele. Oba slyšíme zajímavé věci, jak se jdem dívat. Tak jako... Teďka jsou doslova vedle mě. Já se bojím, že mu začínám trochu věřit, že byli na té zahradě. Ale jak by se dostal dovnitř? Já nevím, nenechal se odemčený, ne? Nenechal, hele. No vidíš. Ten fizi drink jsi otevíral ty nebo já? Já ne. To byl asi já. Jsi jistý. Asi jo. Tak jdeme teďka udělat ještě další prank, já teďka začnu totálně dupat tady v tomhle patře. Oni už prostě nebudou vědět vůbec, co se děje, teda Kuba samozřejmě ví, co se děje. Potom doufám, že půjdu zpátky na stream, překvapím ho s 10 000 korunama. Ale tady ale nikdo není jako. Aha. Tam by se nevešel. Ty si dokážu dostat do malých mí. Hippity ha, hippity hu. Jestli žejmem baráku, tak vyle. A dost. Se divím, že ten barák drží pohromadě. Mojí svatou podlahu takhle znečistit. A tady no není, kámo. Počkej. Ale je to zamčený. Ne, pod kobercem není. Neděláte jim to na dama, něco třeba rekonstrukce nebo... Jaká rekonstrukce? Tady nikdo prostě není. Chceš říct, jako že to byl vítr? Jo. Ne, bylo to něco prostě, co se může stát. Třeba něco spadlo, nebo tak? To ale nevím, no. Dobrý, jdem dál. Mám tady peníze, mám tady nový merch a jdeme si mu nepřekvapit. Doufám, že mu to udělá radost a myslím si, že jsme ho vyprankovali dost. Doufám, že dneska, jako když je tak krásně, půjdete někam na procházku, jako já doufám, že jo. Měli byste, tráva je hezká, zelená, měli byste se někdy dotknout. Ale já jsem pro pití, jo, Simone. Donesu taky. Vole, šel bych na procházečku teď. Tropical. Tropical, dobře. Co máte třeba ještě pánu dneska, čete? To máš koupit, okej, okay. Tady máš kameru. Královzámku. Královzámku. On se přinese to pití za chvíli, mám žízeň. Čus, Simone, hele. Co tady děláš? Kamo, já jsem ti přišel dát donate na stream, já jsem viděl, že streamuješ. Zdravím chat. Takže jako ty jsi byl v baráku. Jo, ty zvuky, to nebyl duch, kámo. Tady máš na ten stream 10 000 korun a ten novej kousek znovu. Podle mě, kdyby to dal v tisícovkách, tak by to vypadalo mnohem líp než ten balík stalovek. Nový kolekce, merče a tentokrát jsme vydali prsten, kámo. A tenhle... To jsem říkal už jednom videu, ten prsten je cool. To je reálně dost kreativní nápad na merch, prsten. A vypadá je docela pěkně, takže to je cool. To se rozhodlo, že dám přímo tobě, kámo. A vy lidi, pokud taky ho chcete, tak si ho už teďka můžete pořídit na pokecc.cz. Ten prsten je polohovatelný, což znamená, že si ten prsten můžete nastavit na jakoukoliv velikost ruky, takže vám vždycky bude sedět, což je podle mě extrémní. Vole, to je dobré, proč tohle nemají třeba aura ringy a tady tyhle věci? Výhoda. Mně se líbí, že se mě nemůže zaseknout na prstu a je příjemné. Tak a pokud se vám tohle video líbilo, tak vejte odběr na tenhle kanál a kupujte merch. V té nové kolekci nejsou jenom tyhle prstinky, ale zároveň nový designy, triček, mikin. No, a kde? Kde nějaká, kde insane reakce? O můj bože, Fizi, děkuju za 10 000 korun. Wow! To je neuvěřitelné. Hele, jako takhle. Na rozdíl od fyziostarých videí, tak bych rád věřil, že pokud jsem ty peníze reálně nechal. Což by jako, co by bylo cool, že já jsem takhle jako bys pomohl kamarádovi a jako to video jako takový není jako lživý, jo, reálně jako streamer tam 10 000 korun dostal. Ale jak říkám, jestli to video je fake, mě osobně to nějak jako netrápí. Spíš si myslím, že jako pokec by si tím dlouhodobě sám sobě jenom uškodil. Takže je to škoda, já vždycky z těch pokec videí mám prostě jak hrozně smíšený pocit. On má některý videa, co jsou fakt jako reálně banger, který mě jako bavili. Jako třeba když bylo to fyzio, tak jak, jako jasně, přestože to bylo jako nahraný, tak tam si myslím, že to bylo docela očividný. Teda doufám, že to bylo očividný. A bylo to docela a ty nejdražší jídla byly taky fakt super, to mě bavilo, ale pak jsou prostě videa, které jsou dělané tak jako hrozně, to působí odfláklé, jako třeba ta největší kola, ta byla taková trochu divná, ty influencerské produkty byly taky docela pochybný, sushi to, sushi jde třeba komentovat, takže je to škoda, no, je škoda, že některé ty videa jsou prostě hrozně nedotažený dokonce. Ale to je něco, co já říkám pořád, myslím si, že pokud to ví, takže to asi netřeba nějak víc komentovat.